No a je to. Zajedu k tomu. To je ale velký semafor. Nerad bych se mýlil, ale tohle je hrob. A docela masivní. Hele, tady nahoře je ten samej znak jako na té knize. Píše se tu, zde leží Errol Kario. No, tak to mě teda podržte. Tady stojí Errol Kario 1930 až 2000. Počkat, tady něco nehraje. Že by byl Errol mrtvola a běhal po světě? Noc oživlých mrtvol jsem viděl, ale to nebude tenhle případ. Všecko to nějak smrdí, sakra. A co je to tady ze strany? Proč vypadá, co? Musím se... Kde pak? Tam se nedostanu ani s páčidlem. Je tady uražená klika. Mohl bych tady do těch dveří střílet. Je tu uražená... Sakra, do toho výklenku se musím nějak dostat. Je tam strašně úzká mezera. Chtělo by to nějaký provázek. Sakra, je tam strašně úzká mezera. Chtělo by to nějaký provázek s očkem na konci nebo tak něco. Tak si trochu. Ale pohřeb dojdeš klidu, tak je potřeba. Je tu uražená hrobka R. A hele, tenhle kámen vypadá nějak, měl bych ho vidět. Kámen, který jsem dal někdo dodatečně, měl bych ho vyndat. Doufám, že... Jo! Wow! Taková tak co pak se skrývalo za tím kamenem? Byla tam klika. Na... A sakra, tak přes tohle se nedostanu. Za těma šutrama a svinstvem vidím schody. Musím se k něm nějak dostat. Hrobka. Tak, teď je čas nasadit pořádnej arzenál. Kruci, to byla šlupka. To je ale záře. Nevidím na krok a ještě z toho... V tom světle vůb... Na můj vkus je ta bat... Teď nevidím skoro... Teď nevidím sk... Jo, to... Tak tohle... Takže, teď bych... To bych mohl, ale taky bych ten zámek mohl prostě umlátit. Někdy už si vážně připadám jako zloděj. Tý truhle byl další kousek filmu. Za chvilku si otevřu videopůjčovnu.
A jsou tu taky ty dědulovy hodinky teď a vše. Tak, tady máte ty svý hodinky, pane Ernst. Děkuju, hochu, děkuju. Ani nevíš, co to pro mě znamená. Konečně zas budu vědět, v kolik mám táhnout domů za starou. Kde jsi je našel? Měl jste pravdu, Erol měl u majáku skrýš. Ale našel jsem tam i jeho hrobku a věnec od nějakýho syna Billa. Nevíte o tom něco? No, mladíku, víš, on Erol, který ho hledáš, se ve skutečnosti jmenuje Bill. Cože? No jo, Erol je jméno jeho tatíka, který už umřel. A po jeho smrti se Bill nechává oslovovat jménem Erol. Dokonce si ho prý nechal i úředně změnit, či co. Prý, aby uctil otcovu památku. Aha, takže takhle to je. Díky, starý pane, moc jste mi pomohl. Ale potřeboval bych ještě... Tak ukáž. No, to je inzerát. Hledáme herce ve věku 20 zájemci, ať se dostaví do hollywoodských ateliérů. A ještě je tu něco dopsaný rukou. Filmové ateliéry. Prosím vás. A co si vypadá? Díky za hodinky. Mějte takže. A co podle těch